ma. Questo scogno attuale ma. Sono glitchnul vám je to niečo, čo som neměl myš. Ty piče, to je úplne ináčí mrusko, veľa. Máš tam niekoho? Ja mám. Jedala. Kamo, leči, ty jsi takový požralec. Kamo, ty mě málem zabil, já mám heavy shotgunu. Ty ani nevíš, vole, jakou týka zabiješ, vole. Pomoc. Editneš to ještě dnes. No nevím, jak ho zabiju, když... Tady ještě jedu další, ne? No já nevím, jak oni mohli, ale jako... Proč jsem vzal ten bych? Tak pátko. Na hit. Ale že by žaro. Jo, se mi nelíbí, vole. Skáču na nějak. Tak to nevím, jestli to bude jako násyp. Ty pičo, nice. Zachránil jsem, jo, ale počkej, klidu, klidu. Jsem na hit, píčo. Pipi, že tady tohle byl shit, on vole, od mistra Leonarda, kurva. Šifra mi stála Ano, přesně tak. No, už jedno jde zprava. Co na no vidím. Už mi oba na mě může zprava. Za 190. Je to tvůj box? Jeden jenom. Kamo, kolik jsem měl HP do piči. To je nutno. Tak tě drbnout sem, kámo. Kámo, co mi dal ten... Samozřejmě, že to je zločinská píča, vole! Počkej. Počkej, já jsem měl 100 na 100. Izo! A, Keymaster, vole, let's go. Ego! Robert Burian, dnes je doma prikon, pod s námi, von. Máš tady všechno, vole, u mě? Aha, já nemám na bar. Ten druhý dostal 125 ode mě. Počkej, needituj do píče, já nemám nic nabitý. Já nemám thunder! Já nemám thunder, půjď do píče! Já jsem někde byl jednou zlatou thunder, kámo. Já jsem si říkal, proč tam byly dvě. Dělej, nemám, vyběhni ho. No, já vím. Ježíš, já jsem na něj vytáhl, ty vole, tu skurvenou heavenu, šedivou. Já jsem si řekl, proč jsem ležela vela. Abych ho zabil. To tě týpci, musíš je vyfajtit prostě. Dělej to, dáš, kámo. To že není solo. Ježiš, jako za mlada. No jde rytno, prosím. A nabito! Jsem Mikey Park. Jako Diaz, takzvaně. Buenos Diaz, amigo. Dobrý, běž. Halo, ty máš 123 HP, kill hit. Tam. Píčo, co jsi to vybral za stranu, vole. Dobrý, mám Aerolist. Co mi dál, jako z toho buše? Chceš koko, co v tom buši? Já, to tam jde. Minus 75. Chtěl jsem dát big. Knock. Ty vole, ty skurvenej sráči, vole. Počkej, dám big. Píčo, na mě rytnu. Já jsem se na ty kopí, jo? Jsem
Vezmu se kladivouka. Možná je vala. Zabozo? A pičo, kámo, tak tohle byly hodně velký zmrny. Tak to bylo do píček, kurva, satan, vole. Nevím. Oni jeli bužvary, že ale nikoho se podhýlovali, toho zase nevím. Tady pičo nechává malý stromy na hyb, kámo. To bylo to, že to se dělalo, vole, před trédna. No, to byly aby velký, lidi nevěděli, kde se až prostě. To byly velký, ale nechali ty malý, vole. Jedla ti dýmce. To byl to tvoje namravence, ale vole. Vole. Do prdele. Dobrý, dostal minus 70 na mě. A druhý jinak, druhé 120, ale nemám mapka. Kamo! Co se tam ty bude zaseknout mě v boxu, kámo? Daj. To nesíháš. Kurva, nesáš. Kouni mě. Okay. Jsem mu dal. Nevím. Můžu to přesat lootit, vole, do píči, jsi černej, nebo co? Počkej, co? Že jenom kradeš, vole. This is joke, right? Že kradeš loot? Tohle si necháš na kick. Pičo, dobře jsem ho uslal. Čau, kapo. Nachápoval, jak jsem dostal do boxu, ale když jsem byl dostat na dítří. Možná bloknul, ale jsem dělal box. Plus 66. Kam vůbec dát, vole? A já mám 30 HP do prdele, máš Harvester? Počkej, mám 3 klíče. No, forma. A, med the kid. Na straně děcko. Jo, mám chybět, jsem se někdo slyšel, bo tady. Metro 90. Je tam pet? Jo. Tak pojď. Tam dol. Já tam dolů nejdu, vole. Já. Nebudu fightit, vole, to je třeba krypl. No, i když ty vole, mohli bychom tam nakouknout. No aj fuck, ale brzo přechází na kick.com. Nefightili, vole. Oni fightí dole, prostě, kámo. To je fanej buzna. Zapalím skapat? Co mi dál? Ne. Haló, kde je? Ty jsi takový skunt skurvenej do píče, kam čumek, ty dáváš killy prostě. Ne, ne. Prostě není fér, vole, hrát s tebou. Jaká mám pocit, že tam někdo je, by the way, 90, nedělal jsem se s sebou ten týpek. Samozřejmě, že tady někde letí někde. Vystáli nad náma, vole. To je pouze loot tady. Dobrý, kurva, jak zpráva, se dostanu píčovence z toho v díry, vole? To nad náma přímo, jo, vole, ty krténi, to je bata. Já vím, jedu tady po zeslení někam. Jo, pro smrt, vole. Jo, vidím je. Neposer to, Buzbenda. Chillu. Neposer to ty teď hlavně. Trefila teď nedá. Co jsem mucin? 155 dostal. Počkej, já mám triple edit pro fanouška. Quadra edit, musí stačit. Kamo. Děvka nechce skákat do píči. Co tu? Na hit. Kamo. No to asi ne, ne. No to asi do prdele ne, ne? Aha, to byla.